a jeho protivníka Samira, což je známý bad boy z naší organizace, velmi známý bad boy. Jak se těšíš na Samira a na jeho... Co to je za Co tady děláš, ty skurvenče? Co si to dovoluješ? Koště vyjebaný. Ven s ním! Počkej. Co tady děláš, vole? Vypadni odsud, vole! Vypadni odsud! Hraj si na majitele, na promotéra, na co si ještě hraješ? Ty hovno! Ty hovno! Vypadni odsud, vole, pleško! To bylo velké překvapení. Čau. Přijde ti tohle normální? Přijde ti tohle normální? Ty by si měl zažádat, aby tě zbavili své právnosti. Podívej se na sebe, ty vole. Odveďte toho debila. Odveďte toho debila, ty vole. Velké bů za akci. Viděl jsi to? Viděl. Ale že z toho nebál. Já moc nevím, co k tomu mám říct, přátelé. Aleši, dlužíš mi novej oblek od Blažka, 30 hadrů. Ty na to určitě máš, jenom budeš muset přestat živit ty svoje bezdomovce, stejně tak jako ty. Jestli někomu tohle přijde normální, já se dívám, že ne, protože tohle je fakt něco nevídanýho. Co? Je to šílený. Je. Aleš nám tady zboural studio. Přesně, zamávej mu. Pápa! A už se nevracej. Co se týče Aleše Bejra, tohle si určitě ještě vyřešíme, bude to mít nějakou dohru, určitě ne v podobě zápasu. Já s někým tak hloupým, tupým určitě nebudu mu dávat tu pozornost, stejně jako Tomáš Lesy. Aleš se zachoval několikrát hrozně vůči naší organizaci a vůči vám hlavně. Vůči vám se zachoval hrozně. To, co předvedl, to, že přišel do jiné organizace. Já samozřejmě chápu, že je tady spousta lidí, která máte Aleše rádi, ale musíte uznat, to, že přešel do jiné organizace, zradil nás všechny a udělal něco, co prostě udělat nesměl. Takže my mu nebudeme vycházet vstříc. To, že si sem přijde a bude najednou napadat mě, napadat Tomáše, ničit nám tady vybavení, ničit vám tady zábavu, to není normální. Boj!